comprei uns tiros ali. Černý oči má ta moje cikánečka, sukni točí o jojo do kolečka. Řekni Lapu to, kde je ta tvá cikánečka? Neřeknu. Řekni. A zrovna ne. Tak si to řek. No, možná, že je docela blízko. Jo, je blízko. Tak blízko, že bych jí mohl dát do výšku. No zrovna. Tak si zajít, chutě. Výšky! Lištičky, oka, to je sestřičky. Kam jste se to schovali? Ve zlatým zámku. Do bílýho čbánku. Na tebe jsme čekali. Labuto, Labuto. Damajanty. Slíbil jsi na projišku na koni, pamatuješ? Ne. Ale co je koní? Jak valí? Co pak já ti nestačím? Kde pak? S tebou pojedu až na kraj světa, krásná dama. Tak tady jste. Snad mi nechcete utéct, sestřičko. O, jak malý krásný medailon. Jeho lesku záříš jako slunce. Zácný šperk po mamince. Proč jsi ho vzala? Chceš se mu líbit, co? A snad byste se nehádali, sestřičky. Pojďte, ve třech nám bude veselý. Už se mi nechce, jděte sami, s Bohem. Dáme já ty počky. Snad je tu nenecháš na oce. S tebou pojedu až na kraj světa, krásná. Padne-li orel, vzdám se ho.
Platí? Platí. O Maria, díky, díky, díky. Nebuď smutná, sestřičko. Najdeš si jiného krásného ženicha a budeš šťastná, uvidíš. Ne, ne, ne. Jak balí. Jak balí. Nech mě. Nemohu za to, to osud rozhodne, ne já. A čí to byl nápad, ne? Padne hlava a hlavu ta bude můj. Stejně tak mohl padnout orel. Ale nepadl, sestřičko, nepadl. Ty zházela, tobě přálo štěstí. Jak malý. Nech mě, odejdi, slyšíš, jdi. Proč ona? Proč ne já? Sestřičky, iskřičky. Byla to? To jste jak malý. Nemohu spát. Umírám toho, která z vás bude mou nevěstu. Pověz. Já. Já jsem Barec. Jak valí? Umírám dlouho po tobě. Thank you.
jsem ti stěchu tam vrtěla. Pojď, Jakali, pojď! Thank you.
syna, které zlo nezradilo, vám vracím oběma život. Neboť život se nerodí ze smrti, ale z lásky. Pamatujte na to, sestřičky i skřičky. Jak balí, podívej, to je Jdi, to by byl souzený. A ty? Já mám svého chlapce, už se ničeho nebojím. Zase náš příběh o Damajanti a jak valí opravdu stalo.